A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúsku. Stal mladý fotbalista klubu SK Otava Katovice Dominik Barvíř. Dominikovi je 10 let, od malička je neskutečně zapálený do sportu. Ve čtyřech začal hrát fotbal, pak přibyl hokej a také florbal. Postupně ale zůstalo pouze u fotbalu. No a protože hraje ve svých 10 letech za SK Otava Katovice, tak jeho vzorem je hráč katovického Ačka, výborný střelec, který dal gól i teď v tom posledním mistrovském domácím, byť prohraném utkání, Vladimír Uher. Údajně Dominik, až bude velký, chtěl by být fotbalistou anebo policistou. Ale přišly nabídky, nejdřív ze Slovenska, pak z Francie, pak z Německa, no a nakonec si ho vybral jedno z nejlepších mužstev v podstatě na světě. No. Já když jsem se pídil po vlastně sportovní kariéře Martina, tak mě zaujalo to, že on vlastně už když hrál na Slovensku, už tehdy měl slovenské občanství, aby mohl reprezentovat Slovensko. No, to je ve vodním polu běžné? Tak my jsme šli zatím lepším. Jo? Ono, český vodní polo není až na takové světové úrovni a ty Slováci byl dobrý stupínek na to nejvyšší místo. Je Martin 100% spokojený teď v Barceloně? Tak je tam 7 let, má podepsanou na další 3 roky smlouvu. Má španělský pas, hraje za španělský národní mužstvo. Minulý rok se stal mistrem světa, bronzový na mistrovství Evropy a bronzový na světové lize, takže minulý rok byl totálně úspěšný. Takže už aby si našel ale španělskou manželku a průšvih je dokoná, už se vám nevrátí domů. Už to vypadá, že nějakou španělku má, ale je to problém pro mě, protože přinese mi českou knížku, a aby se učila česky, a tak jsem zvědavý, teďko tam příští týden letím, tak jsem zvědavý, co se naučila. Takže chystáte se na takové lehké přeskoušení? Ne, ona se hraje Liga mistrů, takže já tam občas jezdím na Ligu mistrů, ale v rámci toho zjistím, jestli udělám nějaký pokrok. Samozřejmě vy ve Strakonicích máte vodní polo pod kůží. V České republice tomu tak úplně není. Proto se zeptám možná pro vás blbě. Zkuste srovnat atmosféru na vodním pole, na zápase Ligy mistrů, s tím, co se děje třeba ve fotbalové Lize mistrů. Je to srovnatelná tak, záležitost? Srovnatelná záležitost určitě není, jo, ale třeba ve Španělsku je to tak, že na prvním místě je fotbal, na druhém místě je basket házená, ale i vodní polo. Já totiž jsem byl na mistrovství světa, byl jsem v Římě, byl jsem v Budapešti na mistrovství světa ve vodních sportech a tam mě zápasy ve vodním polu neskutečně bavily. Přijde jako velká škoda, že v České republice tenhle ten sport úplně neprčí. Je to tak, třeba na mistrovství Evropy, když Martin hrál v Bělehradě za Slovensko, tak na zápas ve skupině ze Srbska bylo 18 000 lidí. Jo. Takže protože se to hrálo v basketbalové hale. Jo. Oni udělali bazén v basketbalové hale Srbové a tam se to hrálo, takže bylo 18 tisíc lidí, takže bylo taky dost, no. Ale fotbal to není, no. Takhle výhoda je, že když jsou vodní polisti spocený z nervozity, tak to nikdo nepozná. Tak ale je to cítit. To ano, pokud je to uzavřený prostor, tak určitě. Karel Faměra se vzal cenu za krajánka roku, kterým se stál vodní polista Martin Faměra. Děláte slovo poslední. Děláte to dobře. No snad jo. Kde teď pracuje, nebo čím teď se momentálně úspěšná trenérka paní Bláhová zabývá? Ona je teda učitelkou tělesné výchovy, jako vlastně věnuje se sportu i ve sportu. A teď nějaký doučování, jo, o českém.
To úplně ne, ale jakoby je mimo Blatnou a nemohla se zúčastnit bohužel. Převzala jste i tu milou povinnost, vy jste tady byla s těmi dívkami, které se tady snažili vměstnat ty své choreografie do tohoto pěti prostoru, který jsme ukradli my, to není chyba baráku, ale to je chyba, že my jsme tady s těmi kulisami malinko zašíbovali. Takže vy jste byla instruovaná, nebo to byla vyloženě čirá improvizace? Že tady bude menší prostor, nám bylo sděleno, ale nečekali jsme, že to bude až tak menší prostor, jako je tady. Jsme netypičtí Češi, takže protože tady paní Bláhová není, tak ji nebudeme pomlouvat a naopak budeme ji chválit. Čím je paní Bláhová pro vás nejcennější? Pro mě? Tak já myslím, že nejenom pro mě, ale pro celé Preciozo je obrovským dříčem a hlavně hrozným srdcařem. Holky určitě bezvadně motivuje, je taky přísnou trenérkou, nenechá jakoby nic jen tak náhodě. A hlavně má úžasné nápady na krásné choreografie. Líb bych to neřekl. Paní Hana Novotná převzala cenu za nejlepší trenérku Petru Bláhovou. 70% takové sportovní srdce, jako mají sportovci handicapovaní. Tohle jsou 23 nejlepších roku 2022. Dominik Šolc a Marcela Steinerová. Do té galerie úspěšných pochopitelně. Takže od roku 2018, takže 4 roky příprav, více či méně intenzivních. Já si jako nedokážu totiž představit, co je potřeba k tomu uspořádání. Samozřejmě vím, že musíte sehnat hotely, musíte sehnat všechny důležité věci, ale je třeba zabezpečit také vzdušný prostor, nebo já vůbec nevím. Tak jaká jsou největší úskalí? Takové prvotní úskalí vlastně přijde tehdy, kdy tady přijde nápad něčí. A tím, že musíte podat žádost, požádat tedy zastřešující organizaci toho našeho spolku a klubu o to, jestli se za nás postaví před mezinárodní organizací, požádat teda nebo vstoupit jako kandidátská země do nějakého kolotoče schvalování a čekat, jestli teda budeme vybráni. Na druhou stranu v tomhle vám samozřejmě pomáhají čeští závodníci, že oni dlouhodobě patří ke světové špičce. Oni to tady potvrdili, i k tomu se dneska ještě dostaneme, ale to je asi velká výhoda, ne? Když najednou zjistí, jo, ty Češi, oni jsou dobrý, oni to tam chtějí udělat, tak to tam dáme, oni tomu rozumí. Určitě díky klukům nebo chlapům, kteří opravdu těch posledních 30 let, možná je to ještě dále, vozí ze světových šampionátů prakticky jenom zlaté medaile. Občas nějakou stříbrnou nebo bronzovou. Takže to byla určitě veliká divize pro Českou republiku. No a pak to bylo o tom prověřit nás jako organizátory, což se nám taky podařilo, protože se nám povedlo v předchozích letech několikrát uspořádat, myslím, že taky docela úspěšné mistrovství České republiky, takže jsme měli vlastně za sebou, já se omlouvám, takže jsme měli za sebou už vlastně tady ty svoje výsledky. Prostě tyhle ty zkušenosti už jste dokázali zúročit i na té velké úrovni. Klidně se můžete o mladých začínajících vyžat. Chopte. Tak dobrý večer všem. Samozřejmě byla to podsta všem těm generacím, které tady byly před náma a myslím, že Strakonice měly obrovskou tradici, spoustu generací. Tady dokladem je Melda, jo. Máme juniorského mistra světa Jirku Kapila a tak dále. A jsem strašně rád, že dneska tady mohl být i Kuba Šíma, který vlastně je jedním z následovníků těchto úspěšných generací. Jirka Kvapil je ze Strakonic? Jirka Kvapil je z Dražilova, což je součást Strakonic, ano. Díky Jirkovi Kvapilovi jsem přelez druhý ročník fakulty tělesné výchovy a sportu, protože on jako vodič mě provedl úskalím závodu na 3000 metrů. My jsme měli limit 12 minut, on předtím zaběh 8.40. A když jsme se chystali mi na start, tak říkal, pojď, drž se mě. Svět je malý. 11.59 s velkým přispěním toho časoměřiče teda. A Jirka Kvapil se dál jako usmíval. Takže děláte to tady výborně, děkuju za Jirku Kvapila teda.
Ale zpět k vám, vy jste ty oslavy dělali v zimních měsících, takže byl tam nějaký běžecký závod, anebo to byla spíš jako celoročně probíhající akce? Ne, právě že zimně spíš závodíme, tak jsme se rozhodli, že začneme hned v létě, takže od srpna vlastně byla výstava v muzeu středního poutaví ve Strakonicích, která byla věnovaná právě s tím stolet obližování. A potom na podzim jsme udělali setkání generací, myslím, že tady byla i pozvánka, kam jsme teda se snažili pozvat všechny ty generace a myslím, že to bylo moc povedená akce, bylo o čem si povídat, bylo na co vzpomínat. I tohle je mi strašně sympatický. Půlroční oslavy, to je výborná věc. Mám to moc rád. Ski klub Strakonice. Děkuji. Radek Sosna, výstupněcera Strakonického klubu. Klubu, který dal českému lyžování. Čem to spočívá? Sprint je vlastně na 40 hodů. A ještě vám tam dají nějaký časový úsek? Ano. Ale teď přesně nevím, kolik to je minut. No nevím, ale pojďme teda, dobře. Teď tam zaznělo 8 minut. To znamená, že to běžíte s tou koulí a běžíte i pro další už, ne? No, odhodíme, vezmeme si koule a běžeme zase. Já vím, ale musíte mezi tím jako opravdu běžet, abyste to stihla do toho limitu. Ne. A co by se stalo, kdybyste ten limit nestihl? Když nestihnete pár hodů, tak se vám tak... Prostě se vám to jenom nepočítá, nebo no, vás někdo... No, nepočítá se. Nebo vás někdo vyskne? Nepočítá se. A máte radši tenhle ten formát, anebo klasický závod? Radši klasický závod, třeba na 60, kolikrát i na 120 hodů. To je větší pohoda, ne? Kafíčko mezi tím limča, mezi hodama. Úplně ne. Pokecat s kámoškou. To se tam nemůže. To se tam nemůže, jo? Je soustředit se hlavně na sebe. Jo, takhle. Takže ono si to může, ale radši to neděláte, abyste... Žlutou kartu. Jako vy byste si jako povídala se soupeřkou, tak je to mé za žlutou kartu. Ano. Fár. A já jsem si myslel, že už je to právě naopak, že je to společenská záležitost a že je to dovolený. Ale není. Jako v pohodě. A můžeme dát pokřit. Fár. A nezboříte to tady. No, teď, co jste říkali, to ne, tak mám trochu strach teda. Starosta taky. Takhle, já vám pomůžu s mikrofonem, jo? Já vám sednu na mikrofon a zakřičíte ten pokřik, jo? Souhlasíte? Tak, no, ty nevíš, jak to je, víš? 3, 4. Imagine if you were blind, complete darkness, no colors, no views, no beauty, just pitch black. Dobrý večer. Navážu tam, co už jsme tady dnes nakousli s jedním z vašich trenérů. A to je vlastně ten projekt 2028. Já vůbec nevím, jak si české ženské vodní polo momentálně v evropské špičce třeba stojí. No, tak já si myslím, že by klidně i holky mohly povídat se mnou. Oni nemají nic červenýho. Já jim klidně počím. Tak jim počte červený sáčko. Ne, pozor, má červenou lůžičku, tak je to v pořádku. No tak český vodní polo teda jakoby ve světové příčce nejsou moc vysoko, spíš teda jsme v těch nižších pozicích.
protože český polo není jakoby, nebo vodní polo není v český zemi moc jako populární, takže máme i málo týmů. Já vím, ale za to trochu můžete vy, že jo, když všechny jako hnedka se sekáte, jak to ty ostatní má bavit, no? Tak. Je těžký, že jo, je těžký, no. Máte vůbec tady v České republice někoho, koho se ne snad bojíte, ale od koho víte, že byste třeba při shodě nepříznivých okolností mohli prohrát? No tak myslím, že největší soupeř je určitě Ster Praha. A potom asi Plzeň, ale jinak. Mužské vodní... Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Je skvělý, že jste vlastně těch oslav měli víc, jako lidi, že jo? Jednak 100 let házený. Ano. A jednak jste postoupili. Ano. Co bylo intenzivnější? No, obojí mělo svoje kouzlo, no. Ale ty oslavy z toho postupu byly asi bouřlivější. Nevím, jestli jsem mluvil konkrétně s vámi, ale se zástupci Strakonického házenkářského klubu jsem mluvil o lodi. A moc jste se těšili do té extraligové společnosti, doufali jste, že to vyjde. Měli jste všichni velká očekávání. Naplnilo se to všechno 100%? Já si myslím, že jo. Tak očekávání byly obrovský, že přijeli k nám týmy, který vlastně, na který jsme se koukali do té doby v televizi, takže pro nás určitě velký jakoby úspěch. Takhle, přijeli k vám taky házenkáři, který jste to naučili a oni vás pomohli porazit. Bavím se o Tomášovi nejdlouž, že jo? A nebyl asi jediný, protože takových těch hráčů jste do světa vypustili víc. Jaký to je, když hrajete proti vlastně kámošovi? Tak člověk to ani v tom zápase nevnímá. To není žádný rozdíl. Mimochodem, naučili jste ho to dobře, protože včera dal 7 gólů v pohárovém finále. Pomohl Plzni k vítězství nad Karvinou. Na oplátku vlastně Plzeň sem posílá také své mladé hráče. Jo, je to taková tahle ta spolupráce funguje mezi vámi dobře? Jste spokojeni? Mohlo by to být ještě lepší. Potřeba byste nejdla zpátky, že jo, na závěr soutěže. Ideálně. Jak složitá je cesta za záchranou? Protože vím, že tam jsou na tom velmi špatně hranice, ty už jsme si vlastně jako možná odepsali. Ale pak potřebujete vyhrát Maloměřících a máte vyhráno. Právě potřebujeme za chvíli na trénink, takže to musíme moc zdržovat tady, jo. Já vás za chvilinku, vy trénujete takto večer? Od 8, no. Od půl snad. Od půl 8 máte trénink, no tak to jedeme rychle, ať to stínete. Já jsem se marně jsem se pídil potom, proč zrovna my tady začínáme v 17 hodin, protože většinou začínáme 18.00, tohle je jasná odpověď, já vás tady nemůžu trápit, protože potřebujeme všichni, abyste v Maloměřících vyhráli. ABC Strakonice! Není to úplně běžné, aby někdo odehrál svoji soutěž se 100% úspěšností a o soutěž víš, má skoro 82. Nemůžu se nezeptat a doufám, že mi to nebudete mít za zlé, co tady ještě dělá. Dobrý večer. Já si myslím, jsem rád, že se to takhle povedlo, splně se mi můj sen, že jsem jenom chtěl odehrát soutěž bez jediný porážky a jsem tady, protože jsem vás chtěl vidět. No ne dneska večer, ale co děláte ve Strakonicích, protože já mám pocit, že tuhle soutěž už jste jako přerostl, neříkejte, že jste neměl nabídky na to, abyste se prostě nějakým způsobem posunul. Já v podstatě jsem šel zpátky, protože já jsem hrál 7 let extraligu nejvyšší soutěž a protože jsem se pracovně osobně vrátil do Strakonic, kde žiju, tak tady pomáhám místnímu klubu a myslím si, že je docela dobře. Po těch 7 letech, v jakém stavu jste našel strakonický stolní tenis, když to porovnáme s tou dobou, kdy jste odcházel? Myslím si, že v lepší formě, než když jsem odcházel, protože to má na stole můj táta, ten to dělá velice dobře, je obklopený zkušenýma lidma, takže musím říct, že to jenom skvětalo a skvětá to dodnes. Říká stolní tenista Tomáš Havlík a Antonín Hruš, pokud si myslí, že má ode mě klid, nemá. Tak Tondo, zeptám se i vás na jednu věc, která mě napadá. Já jsem se včera dozvěděl od maminky biatlonisty Tomáše Vikisky, že Střelnice v Novém Městě je velmi nepříjemná. Vy jste tam byl velmi úspěšný, takže taky si myslíte, že v tom Novém Městě se nedá dobře zastřílet? Dobrý večer, to si nemyslím. Tomáš Vikiska jezdí na úplně jiné úrovni než já a ta jejich střelba je úplně jiná než moje. Jak to? Střelnice je Střelnice, terč je terč. Neříkejte mi, že střílíte na menší vzdálenost, než nestřílíte, ne? To ne, ale pro mě za jedna je dobrý, pro mě ne. Jo, to je pravda.
Na druhou stranu, i když se třeba netrefíte v Novém Městě, vám to vyneslo medailové umístění. Pro nás jste 8. nejúspěšnější sportovec. Antonín Hanuš a Tomáš Havlík. Záležitost, že v zimě se musíte už rozhodnout, anebo třeba to rozhodnutí padne v těchto dnech? To rozhodnutí může padnout i v těchto dnech, ale my už máme skoro jasno vždycky před sezónou, protože většinou budeme startovat ve všech národních šampionátech, včetně zóny střední Evropy. Za kolik volantů se dáte? A teď nemyslím civilní auto, teď myslím do závodního auta. Já mám na celou sezónu jedno závodní auto, které momentálně teď připravujeme, že s začátkem dubna bychom měli startovat v Maďarsku. V podstatě se tam všechno repasuje, připravuje, aby to bylo spolehlivý. Když se náhodou stane, že to auto zničíte, třeba ne vlastní vinou, ale vinou kolize se soupeřem, za kterou nemůžete, znamená to automaticky konec sezóny, nebo jste schopný, dejme tomu horizontu týdne, dvou, prostě to auto nějakým zázrakem uschopnit? Samozřejmě to auto musíme opravit v podstatě co nejrychleji, většinu dílů máme většinu sebou na závodech. Tohle, co jste tady zmínil, se mi stalo konkrétně loni v Maďarsku, kde mi jeden Maďar se střelil z prvního místa, když jsme se sjížděli já s Joukerem po standardní dráze a prostě tam vznikla velká havárka z prvního místa, ale to se stává. No. Bylo to teda až ve finále. No, naštěstí to dobře dopadlo a možná vaše výsledky to nemělo žádný velký vliv. Šesté místo, Roman Častora. Vím, že tady má velkého fanouška, Dominika Barvíře, desetiletého oddílového kolegu. Nejlepší střelec divizních fotbalistů Katovic. V letošní sezóně má na svém kontě 7 gólů, pardon. V půlce sezóny v celkovém pořadí soutěže mu patří 7. příčka. V minulém roce dal 12 branek kanonýr divizní Otavy Katovice. To je 5. nejúspěšnější sportovec Vladimír Uher. Vláďo, už jsem to tady říkal, dal jste góla jako dobrý, ale doma 3-5. Asi bych si představoval lepší začátek jarní sezóny doma, ne? Tak předně dobrý den, dobrý večer všem a jak říkáte, taky jsme si představovali lepší start. Akorát teďkon ta juniorka Příbramy byla hodně posílená, hráč z A týmu, ani moc nevíme proč, takže nás to jako za stolik nemrzelo, ty důležitější zápasy pro nás, nebo ty, který si asi víc užijeme, teprve přijdou. Vlastně jste mi nahrál na další otázku, takže se podepíšete pod ten názor, že vlastně Bčka v těchto soutěžích dělají tu soutěž neregulární, díky tomu, že někdy hrajou prostě s půlkou hráčů z A týmu, někdy ne, že? Tak je to vlastně neregulární. Tak ani asi takhle to nebereme, spíš jako prostě to přijímáme, že se to takhle děje, naopak vlastně díky tomu my jsme si zahráli na Litavce, na ligovém stadionu, který teda vejde se tam 7000 lidí, na nás tam bylo asi 20. Možná 30, ale i tak to byla hezká kulisa, že ho zahrát si na stadionu, který obvykle člověk sleduje jenom v televizi, když tam uvádíte studio. Teď teda Příbram není, že jo, v první lize, ale vypadá to, že chtějí zpátky. Takhle, dostanu se zubu, ale já bych nebyl úplně šťastný, kdyby se Příbram vrátil do ligy a může za to ten stadion, protože úplně fotbalový fakt jako není. Jo. Nic proti příbramskému fotbalovému klubu, ale zpátky k vám. Věděl jste o tom, že máte klubu takového vášnivého fanouška? Věděl jsem o tom, je to dlouhodobá záležitost, Domčovi moc fandím a obrovsky si toho vážím, je to na té úrovni, co hraju, moc hezký a vlastně patří dík i jeho rodině, která nás celá jezdí podporovat a když je k tomu příležitost, tak se to snažím vracet, nejlépe vstřeleným gólem pro Domču, takže věděl jsem to, je to moc hezký, moc si toho vážím. Jo, víc, jste se takhle smála, ne na mě, ale mě. Eliška Pekárková, 4. místo. Na místo starosti děkuji, Pavel Ounický má za sebou Transcontinental Race, závod na 4531 km. Břeclav Budapešť, 780 km, Bohemia Divine. Jiří Valouše. Máte pocit, že tady bude lehký raučík? Já doufám, že jo, teda já mám strašně hlad. No ale já nechci lehký raučík, já naopak, já bych se nějaký řízky a tak. Řešíte strahu ve Strakonicích? Máte třeba výživového poradce? No, nemáme. To je v pohodě, já si myslím, že napříč Českou republikou házenkářské kluby nemají výživového poradce.
zatím myslím, že ne. Jasný. Jaké je domácí prostředí ve Strachonické hale? Ona není úplně největší, ale za to by všichni házenkáři, kteří tady hráli, řekli, že se tady hraje strašně hezky. Jo, je to strašná škoda, že nemáme větší vlastně to celkový zázemí, protože si myslím, že těch lidí by tam přišlo daleko víc. Je to vždycky okolo 400 lidí, ta hala je narvaná a co vím od vlastně těch fanoušků nebo těch lidí okolo, co se okolo ty házení pohybou, říkají, že nemají ani šanci ty lístky sehnat, protože tři čtvrtě hlediště jsou jenom pernamentky vlastně na celou sezónu. Máte pocit, že jste ve Strachonicích za hvězdu? Určitě ne. Tak třeba za dva roky, až budete stabilně hrát extraligu, jenže to byste potřebovali halu pro tak 2000 lidí, ne? Já si myslím, že tak 12 by stačilo. No ale i 12, to je opravdu obrovský množství. Držím vám palce, ať ta euforie, která ve Strachonicích teď kolem házené je, ať to vydrží co možná nejdýl, protože by vám to zdržilo. Díky vám. Tomáš Pek, druhé místo. Dobrý večer. Měl jsem tu možnost setkat se s nejlepšími sportovci Dukly za rok 2022 a úplně jsem byl uvytržený, jak obrovský zvuk má právě váš sport napříč celou Duklou. Oni mi tam dokonce, Pavel Benz mi tvrdil, že vy jste daný na roveň takových hvězd, jako je třeba Ester Ledecká. Vnímáte to taky tak, jako i třeba závazek vůči Dukle? Tak určitě nás Dukla strašně moc podporuje, my jsme na to rádi a vážíme si to, máme si myslím velmi dobrý vztahy a myslím si, že nic lepšího nás nemohou potkat než Dukla. Trochu si vzpomínám, že jeden z toho úspěšného družstva se rozloučil s kariérou. Myslíte si, že to český parašutismus nějak jako výrazně oslabí, anebo už máte připravené náhrady? Tak. On se stal naším trenérem a vlastně vedoucím trenérem, takže teď s náma spolupracuje z trošku jiné pozice, ale je tam furt a je s náma, takže já si myslím, že po té sportovní stránce se budeme snažit jeho se zaplnit. Někteří sportovci vítají konání mistrovství světa úplně přímo doma, protože spí doma, snídají doma a je to pro ně jako příjemné. Někteří naopak velmi rádi odjedou někam do klidu. Jak jste to měl vy před domácím šampionátem? Tak já jsem byl rád, že to bylo u nás. Trošku jsem doufal, že budu moct spát doma s manželkou, s dcerou, ale nepovedlo se to, musel jsem utíkat noci. Ale dobrý. My jsme se to strašně užili, protože jednak to pořádali naši, ale jak říkám, byla tam manželka, byli tam všichni z rodiny, takže za mě super závod, skvěle zorganizovaný a všichni se to bavili. Vy když máte, dejme tomu, seskok na přesnost přistání, což je jedna z disciplín, které musíte ovládat, tak vy vyskočíte z letadla, kdy se začíná rodit ten úspěšný skok? Je to v té první fázi, anebo si můžete dovolit v první fázi, dejme tomu, lehce odpočívat a korigovat to, až se blíží ten dopad? Tak já jako jeden z těch těžších, tak skáču většinou první, tak já musím celou tu mašinu za sebou vysadit, takže už je to taková zodpovědnost trošku letadle, ale většinou tak jako sledujeme ty podmínky pod sebou a je tam důležitý ten nájezd na to přistání a finále správně si připravit padák a pak už jenom nohou nebo nohou. Pro spoustu populace České republiky je seskok padákem vlastně dobrodružo, exotika, jako honba za nějakým velikánským zážitkem. Pro vás je to tvrdý sport, ve kterém platí přísná pravidla, je považovaná vaše výkonnost a tak. Dokážete si ten seskok ještě užít, byť já to slovo nemám rád, ale vlastně jiné se nehodí? Určitě, my si každý seskok užíváme, protože je to adrenalin, když člověk může říkat, že ne, tak furt ten zvýšený tam je. Ale samozřejmě, pokud jsme taky občas rádi, jsme doma s rodinama, no, proti všech závodech soustředění. Jasný, kolik času vám váš sport vlastně zabere? A je to pro vás profesionální záležitost, nebo i v rámci vlastně úvazku na Dukle se věnujete i, dejme tomu, lektorské činnosti? Tak my jsme primárně jako sportovci na Dukle zaměstnaní a začíná nám sezóna většinou kolem dubna a končíme. Letos nám cyklus se tady padá v Dubaji, takže budeme končit až koncem listopadu a pak celou zimu jsme v Praze vytrénovali, takže non-stop. Takhle světový pohár v Dubaji někdy v listopadu, to není úplně zase tak jako špatná záležitost, ne? Jsme rádi.
Já si myslím. Petr Chládek, sportovní král okresu Strakonice. Za rok 2022. Jsem aeroklubu Strakonice, člen Kupy, Prostějov a hlavně mistr světa a vítěz světového armádního šampionátu parašutismu. Petr Chládek.